Je tu další díl 22 minut, čeká vás povídání o stavu karet, o zacházení s nimi, pozvu vás na náš sběratelský sraz, ale hlavně si představíme soutěž o tuhle plechovku Upper Deck The Cup v hodnotě 21 000. Jdeme na to. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte k pořadu 22 minut. Po delší prázdninové pauze jsem tu zpět a moc jsem se na tento díl těšil. O čem si tedy budeme povídat? Začneme soutěží, do které jsme teďka vybrali opravdu drahý box, a to jsou The Cup 21-22 v hodnotě 21 000. Nesoutěžíme o konkrétní box, ale soutěžíme o týmy v Grubreaku. To znamená, že nebude jeden výherce, ale celkem 32 z vás má šanci získat nějaký tým v breaku tohodle boxu. Box rozbalíme na našem srazu na konci září a do té doby se můžete účastnit soutěže. Co pro to musíte udělat? Stačí být pouze odběratel našeho kanálu a komentovat naše videa. Stačí okomentovat pouze jedno a už máte šanci vyhrát tým, ale čím více videí okomentujete, tím vaše šance stoupá. Je to jednoduché, dejte odběr a napište do komentáře. Děkuji za soutěž a tím se započítává váš hlas. Na konci videa si ještě zopakujeme přesné podmínky a hlavně najdete článek, kde je vše popsáno na našem webu. Takže je tu soutěž o The Cup, většinou jsme měli soutěže o 1-2 boxy měsíčně, kdy to byly boxy v ceně 5-6 tisíc dohromady. Teď jsme vlastně ty peníze schovali za červen, srpen a září a investovali jsme do toho nejdražšího, co můžete v hokeji otevřít, a to jsou The Cup. Sám jsem ještě žádné neotvíral a moc se těším na to, až je společně s vámi, kteří dorazíte na náš sběratelský sraz v září, otevřeme. Vy, co nebudete moc dorazit, nebojte se, a bude to vše natočeno na video, takže o nic nepřijdete. Sraz si představíme na konci, teď se vrhneme na téma dnešního dílu, a to je stav karet a zacházení s nimi. Za poslední dobu jsem řešil dvě menší reklamace, kdy vlastně se zákazník, který u nás nakoupil kartu, odkazoval na to, že máme u karet uvedeno, že se jedná o 100% stav, s tím, že to, co dostali, 100% stav není. Ukážu vám samozřejmě na obrazovce, a co to bylo za poškození. Je to dost problematické takhle určit, nebo to hned odhalit, my samozřejmě karty kontrolujeme. Karet za tu krátkou dobu, co fungujeme, jsme zpracovali již přes 200 000, takže je to opravdu hodně. Cílem našeho webu vlastně bylo maximálně snížit náklady na zpracování karty. Přišlo gradování karet a s tím i spoustu sběratelů a zájemců o gradování karet, a kolikrát jejich požadavky jsou takové, že vlastně musíte prodávat karty, které dostanou automaticky tu nejlepší známku, a to si myslím, že není pravda. Nicméně ukážeme si pak, že to hodnocení toho stavu karet je prostě strašně subjektivní a těžké na posouzení. Dávám ale zapravdu v tom, že označení stavu 100% není to pravé, a pokud by to bral někdo úplně doslovně, tak to tak není. Hodně jsem nad tím přemýšlel a přišel jsem s malým řešením, takže první změna, která nás čeká od nové sezóny, se bude týkat stavu. To je nejjednodušší, co můžeme udělat, že změníme označení 100% stav a přejmenujeme to na top. Takže vlastně ty karty, které jsou podle nás v pořádku nebo nejsou viditelně poškozené, budou označené top, tak jak je to do teď, co jsou 100%, se jenom přejmenuje na top, a ty, co budou mít menší poškození, budou vlastně označené poškozené, tak jak to máte do teď. Sami vidíte, že těch karet, kterých je poškozených, dáváme do nabídky hodně, jsou to Young Guns, jsou to dražší karty, Black Diamond a tady tyhle, prostě, které jsou náchylné na to malé poškození, které vzniká již při výrobě, a my ty karty tak dostaneme. Není to vlastně tou manipulací s těmi kartami, ale přímo při výrobě, a zájem o ty karty stále je. Karty se prodávají i s tímhle označením, jsou to lehce bílé hrany, lehce bílé rožky a podobně. Tohle všechno označujeme, je to samozřejmě práce navíc, ale označujeme to. Takže jediné, co my vlastně teď uděláme, že změníme 100% na top, uvedeme přesnou definici toho, co znamená top, že nějaké mírné výrobní oděrky a podobné věci, prostě furt nehodnotíme, nejsme gradovací společnost, nebo zatím nenabízíme službu, která by vlastně chystala karty ke gradu nebo ohodnotila, jak kdyby před gradem, jestli má smysl nebo nemá smysl je poslat ohodnotit ten stav, ale my vlastně tady tyhle prodejci těch kusových karet v tom RAW, v tom negradovaném stavu, vám nebudou kontrolovat karty do úplného detailu. No, to si myslím, že by tak fungovat nemělo, ani to nejde. To je vlastně, kdybych si koupil od někoho
Od nějakého prodejce 10 Young Guns karet Bedarda. Vybral si jednu, která mi přijde jako, že by mohla dostat desítku a reklamoval těch 9 zpátky. Myslím si, že to tak určitě nefunguje a nemělo by to úplně smysl. Jo. Takže my se chceme oprostit od toho označení 100%, což vlastně na začátku bylo jenom tomu rozlišit, které jsou poškozené a které ne. A vlastně umožnit nějaké malé označení vlastně toho stavu, protože když máte nějakou starou kartu, samozřejmě jste za ní rádi v horším stavu, nebo podpis lehce poškozený, furt je prostě podpis daného hráče. Takže první, co změníme, je top stav, takže budeme to označovat top místo 100%. To je taková malá změna, která by nám neměla zabrat moc času. Ale chtěl jsem ji oznámit našim zákazníkům a vám sběratelům, abyste o ní věděli. Druhou novinku, kterou s tím zavedeme, protože samozřejmě ten zájem o to gradování tady je. A u těch dalších karet máte kolikrát zájem o to, jestli vám je vyfotografujeme nebo podobně. Je to jedna z myšlenek, jak vlastně vznikl a absolut, že nechcete někomu fotit karty. A on pak řekne, že je nechce a vy vlastně strávíte hodinu tím, že jste něco dělali a ten člověk si je nevezme. Takže proto vznikl absolut, vy tam spoleháte na to naše ohodnocení toho stavu a karty berete. Případně se jako těch reklamací toho stavu je strašně málo. Jako jsou, tomu se nevyhnete, při tom množství těch objednávek a těch karet se tomu nevyhnete, ale myslím si, že jich je opravdu málo. A pak tady řešíme takové mírné poškození, které právě někdo řeší kvůli gradu, a já bych to neoznačil jako poškození takové, aby jsme to nemohli prodat v tom top stavu. Nicméně vyfotografování té karty je nějaký čas, který na tím musíme strávit. Máme tady vlastně evidenci 150 000 karet a pokud chcete jednu kartu vyfotit, tak my musíme vlastně z té evidence vytáhnout, vyfotit, ty fotky zpracovat, nahrát na web a dát to zpátky. A je to vlastně práce, kterou my musíme zaplatit tomu člověku, kdo to udělá. A pro nás to neznamená, že se ta karta vlastně kdyby prodá. Jo? U těch lepších nebo tam, kde je poškození, u nějakých dalších karet jsem to občas udělal, že jsem přidal nějaké další fotky. Víte, že to není tak hrozný, jak to třeba popisujeme. A chápu, že ten zájem tam od vás je, ale ty náklady na to by strašně zrostly. Takže jsem přišel řešením i tady pro tenhle případ. To bude vlastně služba, kdy vy si budete moci objednat dodatečné fotky k dané kartě. Jo? Takže dejme tomu, že tam bude Young Guns Bedarda. Vy budete mít zájem vidět to poškození, kliknete si na to, vám se odečte z kreditu daná částka a my vám k té kartě nahrajeme fotografie, tak abyste mohli vidět vlastně detailně hrany a rožky dané karty a podle toho se rozhodnout. Budete to platit vy a bude se to odečítat z kreditu u vás na webu, takže nemusíte vlastně posílat kdyby platbu za každou kartu, jenom si nahrajete kredit a ono se vám to odečte. Může si to objednat člověk, který má zájem o tu kartu, ale stejně tak si to může objednat člověk, který vlastně předprodává nějakou dražší kartu a chce, aby u toho byly fotky, tak si objedná ty fotky a ty už tam zůstanou u té karty potom pro všechny. Jo? Pokud vy máte konkrétně zájem o ty fotky, tak my je pořídíme a dají se tam a už tam zůstanou. Pokud byste se rozhodli, že tu kartu nechcete, fotky tam zůstanou. Myslím si, že je to nejlepší možné řešení, protože zvýšit náklady na zpracování karty nebo udělat nějakou cenovou hranici, že karty od 500 nahoru budeme fotit, by rapidně zvýšily náklady a celý ten proces toho zpracování nových karet do nabídky a podobně. Takže nejdřív to změníme na top stav a potom někdy v průběhu vlastně nové sezony, myslím to, vidím to na září, potom přidáme službu, kdy si budete moct zažádat o fotky k dané kartě. Myslím si, že to bude právě sloužit pro dražší karty a karty nováčkovské, které byste chtěli třeba gradovat. Bude to nejlepší hlavně v tom, že vy sami posoudíte, jestli to poškození je větší nebo menší. Můžete, pokud si nejste jistý, můžete si vlastně o tu fotku zažádat i u těch karet, co mají označení top stav, že byste ji chtěli vlastně třeba gradovat, nebo prostě vás to zajímá. Jo, bavíme se o nějakých 20 až 50 korunách, nebo je to žádná závratná částka. Jo, takže za tu fotku to pro vás bude stát
vy budete mít jistotu, protože to ohodnocení toho stavu je strašně subjektivní, jo, jinak to vidím já, jinak to vidí kolegyně, která tu zpracovala karty, která mi ty dražší nebo to poškození stejně nechává na přehodnocení a stane se nám, že já tam poškození nevidím, nebo mi to nepřijde tak, aby to stálo za to poškození, jo, bavíme se tady o fakt o bílých tečkách nebo nějakým malým podření, některé karty sami víte, že prostě jsou třeba všechny úplně s mírným poškozením, nebo já nevím, Synergy, Black Diamond, mají ty stříbrné hrany a Artifacts Aurum, jo, když to mají všechny, hodnotíte to trošku, kladete důraz na tu danou sérii, že prostě ty karty takhle jsou a jinou neseženete, jo, pokud bychom měli všechny vyřadit, tak by ty karty vlastně se nedostaly do oběhu u nás a to by bylo taky podle mě špatně, takže je to opravdu subjektivní a já jsem si pro vás přichystal pár obrázku, které jsem našel na Checkout My Cards a kde se podíváme, kde vlastně je to subjektivní i z toho pohledu, kde to hodnotí přímo ty gradovací společnosti a tam zase to hodnotí taky každý ten člověk, jo, nesedí tam jeden člověk, který by o tom všem rozhodoval, nebo nějaká skupina lidí, která by rozhodovala o každé kartě, která tam projde, to samozřejmě ne. A taky každý na to nahlíží trošku jinak a já jsem si připravil pár obrázků, nebo pár karet, kde vlastně mají hodnocení nejvyšší známku 10 a je tam poškození, které bych označil u nás, a to se nebavíme u gradu, kde si teda zaplatíte za to, že vám to zkontrolují prostě do detailu a ne my, kteří vlastně se tu kartu prohlídneme s obou stran, jestli tam něco je na nějakým světle. Jo, světlo je taky důležitý, mám tu vlastně denní světlo, ale mám tu většinou zatměno, posvíceno na karty a některé poškození vidíte pod tímhle světlem, pod tímhle úhel, některé prostě přehlednete, jo, o nějakých džulcích a škrabancích, těch věcí na těch kartách je opravdu mnoho a teď se podíváme, co jsem vlastně našel já na konkrétních kartách, abyste měli obrázek o tom, co může projít i kdyby 10 a co nám, a taky si ukážeme karty, které nám vlastně lidi vrátili a to porovnání s tím, že nám to vracíte, že to není 100% stav a společnost to třeba ohodnotila 10. Jo, je to fakt opravdu strašně subjektivní a je to jenom pro ukázku, jdeme se na to podívat. Tak, podíváme se na pár kanvasek a pár Yangans, hledal jsem cíleně, protože vím, že kanvasky teda většinou bývají v pořádku, takže bylo trošku horší je najít, ale dalo se to. Takže máme tu první Adama Gravese, vidíte, že je to PSA 10, tedy nejvyšší známka. Očividně tady to může být něco na skeneru, no, nemusí to být, ale tady to vypadá, že je to vlastně tady nahoře na té kartě. Že je to takový, tohle bychom označili jako lehce bílá hrana a vůbec bych to nedoporučil ke gradu a ono to dostalo 10. No, i ten rožek tady je taková ta bílá tečka, to se velice málo kdy označuje, ale bývá to tam, jo. Jakmile to zasahuje víc do té karty, tak to označujeme, pokud je to fakt jenom takhle na kraji, tak to může být fakt odleskem nebo něco. Jo, takže to je první karta, která dostala 10 i s tímhle poškozením. A pak tady mám White a Johnsona, ty Black and White jsou na to citlivé. Tady tyhle tečky to bude pravděpodobně podle mě prach, semínka kdyby prachu, a buď na skeneru nebo přímo na tom PSA obalu, jo, takže to prostě se dostalo na skener, ale tady třeba ta bílá hrana nahoře se mi taky úplně nelíbí a tady jde vidět ten, to jsou vlastně dvě místa, které jsou dosti pravidelně v posledních letech na Young Guns. Tady vlastně asi centimetr od rohu na obou stranách, ten pravý je horší. Předpokládám, že je to nějaká mašinka, která dává ty karty do těch balíčků. No, je to škoda. Takže tady je taky to má ale 10. A pak vlastně 21, 22, tady ze zadní strany vím, že vlastně Zegers, ta série jednička, na tom byla hodně špatně, řadovky byly úplně samostatně, ty byly hodně špatný, ale i ty Young Guns měly problémy, Zegers konkrétně. A tady to jsou teda 10 a tady se mi nezdá úplně ta horní hrana, no a to zase tady to takový to zoubkování od toho tupého nože nebo něco, prostě to tam je a stejně to má 10, jo, což já bych třeba nečekal. A to byla francouzská verze a tady je ta základní. A tady konkrétně si myslím, že Zegras jako v 10 Young Guns nebo Kofilty, myslím z 2, tak jsou zajímavý karty vzhledem tomu, že hodně z nich jich bylo poškozených, těch Zegrasů bylo poškozených opravdu hodně. Jo, tady to můžou být nějaký tečky, ono to zase na tom skeneru vyjede trošku jinak, než to vidíte, ale je to tam.
A pak tady si dáme teda SGC, nechci tím nějak kdyby zhanit SGC, přijde mi, že jejich známky jsou celkem dobrý a myslím, že PSA je teďka skoupila pod sebe, takže vlastně desítky, pak kdyby přeslabovat, jako předělat ten obal na PSA, by měla být většinou taky desítka. A vidíte tady jako viditelně zase ten bílý rožek. Může se stát. No co já ještě dělám u těch dalších karet, že kontroluju, a jestli to není na více kartách, jestli to není třeba součást toho obrázku, že tam by bylo něco bílého. Ale tady to opravdu nevypadá, díval jsem se na jiné karty a není to tam. A stejně je to jako desítková známka. Jo a teď vám vlastně ukážu. Tady mám Huse, který se nám vrátil z reklamací, a že není ve 100% stavu. A je to vlastně tady ten, tady ta pravá hrana, což je stejný, když by to otočili 90 stupňů stejné místo, jo, což by vlastně, což někde dostalo desítku. A řeknu vám, že vlastně na té fotce to vypadá hůř, než ve skutečnosti to skoro není vidět, ale samozřejmě jsme to reklamovali, protože to není 100% stav, když by to dostalo třeba na gradu desítku, a nemělo by podle mě, jo. Ale to poškození je úplně minimální, proto to mění na ten stop stav. Pokud bychom to viděli na té kartě, vlastně na ten pohled, tak to označíme. Ale pokud by to tam bylo úplně minimálně, tak to necháme být. A pak se nám vrátil vlastně McDavid. A tady tyhle lesklé karty, všechny ty platinumky u Panini Prismy Selecty trpí. Jo, ono to strašně vynikne, ale tam řešíte každou tečku, čárku, jestli je to kus prachu, nebo je to přímo na kartě. A to se nám vrátilo vlastně takhle, že tam je čára a vlastně jsme na ní přišli až jako úplně z jiného pohledu a tohle je ono. Jo, tohle je nějaký minimální škrábanec pravděpodobně z výroby, nebo zase nějaký smítko prachu třeba bylo při vkládání karty do balíčku nebo něco, ale vlastně nemáte šanci to na první pohled vidět, ani to není jako v silách, kdyby našich pracovníků, kteří zpracovali karty, my vlastně kontrolujeme ty rohy, hrany a nějaké viditelné, kdyby fleky nebo poškození, jo, v tom základním zpracování a tohle by podle mě prošlo jako top stav a tohle už je, myslím si, že ani fotky jako nepomůžou toto extra zjistit, ale je to spíš už na nějakou službu, a která vám ohodnotí kartu, jestli ugradovat nebo ne. Je to tak, že pokud to neděláte sami, tak vám to někdo může prohlédnout, jestli má smysl poslat na grade nebo ne. No, takže tady takové miniaturní poškození, nebo tady to vypadá hůř. A takhle byste tu kartu měli v ruce a vlastně byste to neviděli. No, takže. A proto já říkám, že velká většina karet není v tom 100% stavu a proto to označení, nebo to přesně označení měníme, aby se toho někdo nechytal, jo. Takže to je ukázka toho, co vlastně jde ugradovat desítkou a toho, co se nám vrátilo, je jako reklamace. Tak sami vidíte, že opravdu je to rozdílné, každé to vidí trošku jinak a myslím si, že tím, že to označíme jako top stav a tím, že vás necháme si požádat o detailní fotky dané karty, tím si myslím, že zase uděláme krok kupředu směrem ke všem, jo, každý má trošku jiný pohled, takže aby jsme vyhověli co nejvíce z vám, samozřejmě nevyhovíme všem, ale myslím si, že tohle je správný krok, takže můžete se těšit na tuhle novinku. A další věc, o které si budeme povídat, je zacházení s kartami. Už jsme si o tom bavili, ale opakování je matka moudrosti, hlavně v tomhle případě. A o to víc mě to kolikrát zaráží, právě když se začalo povídat o investování do karet a je větší zájem o gradování karet, takže se bavíme o větších částkách za karty a pak ti lidé se vlastně o ty karty nestarají. Takže popovídáme si o tom, začnu tím, co bych měl opakovat častěji, a to je denní světlo. Denní světlo vám karty ničí. Ničí je velice pomalu, ale ničí. Ukazoval jsem to několikrát, nejvíc na to trpí samozřejmě podpisy, které vyblednou. Do nekonečna furt stejné argumenty, mám to schované ve stínu, nesvítí na to přímé slunce a podobně. A myslím si, že pokud jste v nějakých facebookových skupinách a podobně, tak jste viděli už spoustu vitrín a poliček na ty nejkrásnější karty, co lidé mají. Je to za mě hloupost, mně se to taky strašně líbí, neberte to, že bych to jako nějak zakazoval. A já to vidím hodně v zahraničních skupinách a tam hodně panuje ten trend těch man cave, těch takových chlapských hnízd nebo takových, jo, mají to ve sklepě nebo na půdě někde, kde prostě to denní světlo vůbec není, jo, vůbec tam třeba nejsou okna, což je ideální. A my tady vlastně mohli jste vidět tu prohlídku krátkou naší kanceláře, kdy tady máme vlastně rolety,
Máme karty bezpečně schované, kromě rolet, které jsou furt zatažené. Máme na oknech i speciální UV folie, které by měly potlačit to denní světlo co nejvíce. Jo, takže takhle chráníme karty, které jsou navíc ještě schované. Nemáme tady vystavené žádné karty, máme tady vždycky karty na stole, které zrovna zpracováme, ale pak je schováme. Takže denní světlo, zase vám na obraze se projedu pár ukázek toho, co s tím udělá. Opravdu ty podpisy vyblednou, nevyblednou hned, ale pokud je to fakt špatně umístěné, že to máte v místnosti normálně s oknama, tak vám to vyblené rychle. Pokud to máte někde v chodbě, ale to denní světlo se tam prostě furt dostane, jo, tak to vybledne pomalej, vyblednou i gradované karty a podobně. Takže ideálně to někde schované, nebo prostě udělat si krásnou místnost bez oken, nebo tak, jak my, že ty okna úplně jak kdyby zaděláte. To vlastně vaše investice, můžete si s tím dělat, co chcete, jestli kartu koupíte, abyste ho měli vystavené, abyste na ně koukali, a ne na nějakou pozdější investici. A je to vaše volba a já vždycky ty lidi chci akorát upozornit, ať se na to dávají pozor. Jo, je to bohužel časté a vždycky si jako přemýšlím, že ten člověk to vyfotí na té zdi. Karty tam jsou, jo, 100 000, jo, to v té Americe se bavím ještě o větších částkách, ale je to i tady. A ještě k tomu napíšete, že je to vlastně, že si šetříte na důchod a ty karty vlastně za pět let budou bezcenné, protože budou zničené, jo, což by prostě nedává moc smysl. To je jedna věc, to denní světlo, to je nejlepší opakovat pořád. A další věc je skladování, posílání karet, samozřejmě bublinkové obálky nebo nějaký pevný obál, ideálně právě ta bublina, ještě něco, ideálně ještě krabičky a podobně. A skladování v takových těch papírových krabicích. A schválně se teď, my vlastně používáme, a skladování takových těch papírových krabicích, my vlastně používáme to papírové krabice, měli jsme zvykem, teď máme bez zvyka, protože ty regály, jak jste mohli vidět, vlastně máme zavřené přes to roleta, už jsme dodělali vlastně i bočnice takové speciální, takže tam se prak vůbec nedostane, ale nejdůležitější je, že ty karty jsou ve slívech, prostě máš, jo. Vidím spoustu lidí, co nechává karty v těch krabicích jenom volně a stačí si to malinko v tom, stačí v tom malinko vlastně a kdyby nelistovat, ale hledat konkrétní kartu a malinko s tím prostě pohnete a už ty spodní hrany trpí. Jo, měli jsme tu vlastně zásilku, že to přišlo právě takhle třeba bez těch slívů, nebo na to přeposlání, když se to tam nehne, nemám s tím problém, ale to lepší mít v těch slívech, že to jezdí vlastně po tom slívu a ne po té kartě. Jo, ta hrana prostě trpí. To je jedna věc. Druhá věc je to, že vlastně ty karty, jak nejsou v těch obalech, v těch slívech, tak ještě zežloutnou. Jo, řešíme to u starých karet, kdy vlastně ty bílé ograje zežloutnou a podobně. Teď si ukážeme ukázku toho, jak vlastně skladují karty v asi největším shopu s kartama, který má nejširší nabídku kusových karet. Určitě znáte Burbank Sports, prodávají vlastně přes eBay. A docela mě vyděsil ten pohled na ten jejich sklad, jo, takže si to teďka ukážeme. A jak můžete vidět, ty karty prostě mají takhle jenom v těch krabicích, ale nemají to ani zadělané, ani zakryté, je to velká hala a podle mě se tam prostě na to práší, jo, karty bez slívů takhle, myslím si, že časem se prostě musí poškodit, jo, samozřejmě oni mají ty lepší vystavené jinde, ale tady ty kusovky kolikrát časem vlastně nabírají na ceně, tak jsou tam takhle vlastně vystavené těm vlivům, tím, tomu prachu a bohu ví čemu. A docela mě to vyděsilo, to je jedna věc, to skladování v těchto firmách a pak v těch větších firmách vlastně existují, než jste viděli už ty skenery na karty, což je podle mě strašný, jo, osobně to fakt nemám rád, je vlastně speciální skener, do kterého vložíte hromádku karet a necháte, ono se to naskenuje, skoro vám to vyskáče na ten stůl. Jo, to je něco, už více výrobců nebo prodejců promýšlelo, jak zrychlit ten proces toho zpracování, naskenování těch karet. My jsme vymysleli to naše sdílení a tu mřížku, kterou používáme, používají, myslím, i v OK karty. Jo, mřížku na rozřezání těch 9 políček a na vytvoření těch náhledů a moc jinak urychlit, než tím sdílením těch jednotlivých náhledů to nejde. Jo, a jakákoliv robotizace tady toho procesu si myslím, že vede k poškození těch karet. Takže můžeme evidenci mít elektronicky, všechno sdílet si to, ale ta manipulace s těmi kartami by furt měla být na těch lidech. Jo? S citem nemyslím si, že by to měl dělat nějaký robot, třeba se
třeba se pletu a v budoucnosti se něčeho podobného dočkáme, ale teď si nemyslím, že by se to mělo dělat nějakým skenerem, kde vám to, vy to tam nahážete a ono to prostě jede, teď ten stroj to tam jak kdyby hází, skoro vám, jo, nemyslím si, my tady, pak je ten kontrast s tím gradováním, kdy tady řešíme prostě milimetrový otlak nebo bílou tečku, která právě může vzniknout tady tou manipulací s těma kartama, jo, takže a lidi by to chtěli takhle urychlit, ale pak by chtěli ty karty, aby byly vlastně v tom pristine stavu, nebo v tom nejlepší desítkové, v tom desítkovém hodnocení, takže to mi přijde strašný kontrast. Takže v tom zacházení s těma kartama, dejte si pozor na to uložení, hlavně na denní světlo, na prach. Jo, pokud vlastně investujete do toho, tak by to chtělo popřemýšlet nad tím, jak se k těm kartám chovat. To bylo to hlavní z toho dnešního tématu, tak nějak jsem to zhrnul, pokud to chcete rozvinout, klidně napište do komentářů pod video, já si udělám čas a odpovím vám na to. A teďka je věc, na kterou se hodně těším, a to je další sběratelský sraz. A vlastně kvůli nějakým rodinným komplikacím jsme zrušili ten, který měl být v březnu nebo v květnu potom. A bohužel už se do prázdnin nepodařilo najít termín, kdyby všichni ti důležití sběratelé, který tam chcou, tam byli. A rovnou jsme dali termín na září, protože o prázdninách nemá smysl nic dělat. A termín je 28. září, je to sobota. Myslím si, že je to ideální takový start nové sezóny, takže vás zvu na sobotu 28. září. Důležité je se vlastně s námi domluvit, jestli přijdete nebo ne, protože kapacita bude teda větší jak minule, ale není to vlastně volně úplně dostupná akce. Ještě vám to představím detailní, ale chtěl bych tam vlastně vybranou skupinu lidí naší. Je to takhle vybranou. Je to akce pro naše uživatele, takže pokud jste naši uživatelé aktivní, jste vítáni, jenom nám dejte vědět, protože my podle počtu lidí zajišťujeme občerstvení, různé soutěže a všechno. Takže ideálně mít potom seznam lidí, kteří tam budou. A bude tam spoustu novinek, spoustu zajímavých věcí. Něco zase zůstane tak, jak bylo, co se osvědčilo. A postupně vlastně během teďka prázdnin, my máme příští týden dovolenou a potom začneme s dalšími videem a s dalším představováním jednotlivých akcí, které budou u nás tady v Šumperku toho 28. září probíhat. Co vám můžu oznámit, že budou jiné prostory, budou malinko větší, protože tam, kde jsme byli, tak nám tam něco vlezlo, ale oni nám vlastně nabídli za stejnou cenu větší prostory, a takže máme dost větší možnosti a my máme vymyšlené to, jak těchto prostorů využijeme, takže si myslím, že to bude stát za to. Takže zapište si do kalendáře 28. září, sobota, na celý den a Šumperk sběratelský sraz, který samozřejmě vyvrcholí otvíráním The Cup 21-22 pro naše soutěžící a vy tam můžete mít taky tým, už jsme si to říkali na začátku a teď si soutěž ještě zopakujeme. To je dnešní vše, doufám, že se vám dnešní díl 22 minut líbil, já se budu těšit na ty další a na ta další videa. Jak jsem říkal, soustředili jsme se hlavně na vývoj, takže v dalších videích si představíme něco nového. Já jsem během té pauzy hodně přemýšlel nad tím, vlastně co s YouTubem udělat. Některé věci jsem přehodnotil, ještě nad tím popřemýšlím a zkusíme něco malinko změnit, ale 22 minut zůstane, nemusíte se bát a hlavně absolut zůstane, ten jede pořád. Já vám moc děkuji za to, že nás podporujete, za to, že nás sledujete a že nás odebíráte a budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně, ahoj.